Sledujete soutěž Chcete být milionářem s Markem Vašutem. Charismatický Marek Vašut se objevil jako moderátor legendární show Chcete být milionářem. Přiznal, že má nutkání soutěžícím radit a také, že často sám neví správné odpovědi na otázky, které pokládá. Kdybych všechno věděl, tak bych dávno seděl na jejich místě a vyhrál 10 milionů. Marek Vašut dodává celé atmosféře ty správné grády. Vladimír Čech byl tak trochu Mefistofeles, bylo to tajemnější a kladl se větší důraz na tu znalostní část soutěže. V roce 2016 jsme už někde jinde. Milionář se vysílal nebo vysílá ve více než 150 zemích světa. To je jedna z nejúspěšnějších soutěží vůbec. A je to větší show. Premiérové díly můžete sledovat každou středu ve 20.20.